Co ještě by nám mohlo zpříjemnit práci s Visual Studio Code? Pojďme se na to podívat. Dejme tomu, že já tady budu chtít napsat třeba nějaký div a ten bude mít nějakou klásu. Tak vy to můžete napsat tak, že napíšete div, dáte tabulátor, teď se musíte vrátit zpátky a napsat klás třeba moje klasa. <laughs> Tímhle způsobem. Víte, že zase je to velice zdlouhavé, takže Můžete napsat klidně div, tečka, klása se v stylech značí jako tečka, tak dáte moje klása a teď dáte teprve tabulátor. A víte, že ta klása se nám automaticky doplnila. Po případě, pokud dáte div, pravý alta x je tenhle ten znak a zase dáte moje klása a dáte tabulátor, tak si to doplní jako takzvané idčko. Tady máte ještě jednu možnost, pokud chcete a víte, že píšete div, tak div je přednastavený. Když napíšete tečka moje klása a dáte tabulátor, tak si všimnete, že to automaticky doplní div s klásou moje klása. Pokud zase dáte pravý alta x a moje klása a dáte tabulátor, tak to zase doplní div s id moje klása. Ale pokud víte, že je to například, řeknu p s klásou Moje klása, tak v tuhle tu chvíli to P tady už opravdu být musí, protože když tady nic nenapíšete, tak se počítá automaticky, že je to div. Takže to je jenom, aby jsme zase věděli, že když píšeme klasu, tak vlastně to slovo klas bychom nikdy vlastně ne, nemuseli psát a stačí vždycky využívat tuhle tu notaci. Když tam příklad napíšete div a dáte hvězdičku, z má jako násobení, třikrát a dáte tabulátor, tak víte, že div vám to napíše třikrát. Potom, pokud dáte třeba div, a jestli si vzpomínáte na seznamy a dáte ul, to znamená seznam, a dáme třeba, že uvnitř má být pětly a uvnitř mají být odkazy Ačko. A teď dáte tabulátor, tak si čtěte, že nám to vytvořilo div, vevnitř je ul, pětkrát li a uvnitř toho li jsou odkazy Ačka že já, když vrátím zpátky, tak to byl tenhle ten zápis. Ano, to, tenhle ten znak znamená, že to bude, že následuje element, který bude uvnitř toho předchozího. Takže víte, že máme například pět krátly, které jsou uvnitř ul, a to ul je uvnitř divu, nebo obalené divem, by se taky dalo říct. Takže tyhle ty zápisy zase vám občas můžou přijít vhod. A určitě je také fajn, když budete mít třeba nějaké pl s nějakou klásou, dejme tomu třeba klása červená, to je jedno, a vy byste vlastně měli několikrát tu klásu použitou někde, tak vy můžete použít více roků kurzoru. Když jste toto červená, asi řeknete, tak to je špatný název, tak měl by se to jmenovat jinak, třeba barva odstavce, tak abyste to nemuseli takhle mazat a psát barva odstavce, tak to vrátím zpátky, tak vlastně vám stačí kliknout, dát Alt, teď držím Alt a klikám na další místa, tak máme více do kurzorů. No a dáme barva odstavce. A zase stačí dát Escape nebo kamkoliv jinam kliknout a ono se vám to vrátí zpátky a máte jenom zase jeden kurzor. Takže Alt, pokud mám Alt a klikám, tak se mi vkládá více kurzorů na více do míste. Takže to nám taky občas může přijít vhod. A ještě tak ještě ukážu jenom jednu věc, kdybyste si třeba nevěděli rady, co to je ta H1, tak na to stačí pouze najet, neklikejte na to, jenom na to najďte. A tady se vám objeví uh, jednak text H1 element represents a section heading, to znamená, že to reprezentuje nějaký nadpis, nějaký heading, ale pokud nevíte, tak si můžete kliknout na tadyhle MDN reference, kliknout, ono se vás to zeptá, jestli to skutečně chcete otevřít, když tak dejte open, po případě si to můžete dát jako trusted domains, jakože důvěryhodná doména, že to kliknete, tak tady můžeme jenom dát takhle to zvolit, a bude to vlastně důvěryhodná doména a při příštím už by to po vás nemělo chtít to potvrzení, to chcete otevřít. A tady vlastně víte, že se kdykoliv dostanete do nápovědy. Tohleto uh, MDN je vlastně Mozilla Developer Network a je to taková oficiální nápověda na celou řadu uh, věcí, ať už je to mal, CSS a další. A tady vlastně vidíme, i když neumíte anglicky, tak si asi dokážete odvodit, že tady mám nějaký kód a ta, takhle se to zobrazuje. Takže asi vidíme, že to H1 je v podstatě nějaký datpic. Nějaký takže tohle je nápověda, která se skrývá ve Visual Studio kódu.